A zdravím u dalšího, u pátýho videa ze hry Far Cry 4. Ano, v minulém videu jsme vlastně udělali misi pro Zlatou stezku, kdy jsme chránili jejich tábory. A zároveň jsme tam museli vystřílet nějaký ty lovce a tak dále. Dneska bych teda chtěl udělat tady tu hlavní misi pro Sabala. A potom bych chtěl udělat nějaký vedlejší úkoly, co jsou právě tady na těch stanicích. Jo, tadyhle je třeba oko za oko a takovýhle tyhle ty vedlejší úkoly, protože to potřebuju. Právě splňte tady ty Creative Films, právě potřebuju porazit trestnou výpravu jednu, to doufám, že se mi povede, že se nějak oko za oko třeba tady zrovna potřebujeme na tu likvidaci skrytu. Jo, tadyhle dokončete jeden úkol pro Longinuse, takže pro něj taky možná uděláme něco. No, prostě postupně potřebuji i tyhle ty vedlejší úkoly, abych záchrana rukojmích a tak jo. Takže to bych potom chtěl dělat i jinak. Vytunil jsem si tady vlastně hodně věcí mimo kameru. Jo, nechtěl jsem lovit ty zvířata prostě. Baťoch na těžkou munici už unesu 34 granátu do granátometu, jo. Prostě takhle jsem si to všechno vytunil, prostě co touhle třeba. A udělal jsem to mimo kameru, abych s tím právě tady neotravoval. A teď jdeme na tu hlavní misi tamhle od Sabala. Tak, tady ty hoši měli nepatrný problém s mým granátometem. Ještě předtím, než jsem začal natáčet. Takže stříhám to a jdem na to. Tak, jsme tady u Sabala. On je tady kokot zalezlej. A není schopnej sundat ten propagandistický plakát Paganův. Přitom ho nesnáší, ona to asi nemá skilly. To mám jenom já. To vnitřit nemůžu, musí být. Počkej, já se tady doplním munici. Výborně. Když si tady nabízíš. Co bylo? Champion returns. Defending that rebel camp saved a lot of lives. You guys put me in a difficult position. Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Moen died. That's why I stepped up. Because I knew your father. And I respected his vision. And where does Amita fit into all this? Look, I'd be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery. OK, jdeme se podívat do kláštera. Vezmeme si na to tadyhle vozítko. Aha, máme tady karmickou událost, to můžeme nechat jen tak. Ještě žije. Tady je prostě jednoduchá věc, musíme sejmout a obrat tady toho poručíka královské armády. A je to hotový. Výborně, tak jo, jedeme dál. No, krásně nám to tady hoří. Tak, jsme tady. Takový typický pomůcky do kláštera, je tady hromada munice. Lékárničky a tak dále. Tak, tamhle to je ono, je to klášter ve skále a musíme se tam sejít s tím hlavním mnichem. Koš, ty seš hustej. Ty seš hodně hustej. Hej, další.
Co správní týpci. Dobrý, takže já se musím sejít tadyhle s tím. Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket. Tak, karmu tu potřebujeme, takže to tady jdeme. Je to číst nebudu ty dopisy. Nebo psaníčka nějaký, nebo co to tam je, tak jenom to tady všechno pořešit. Tak, to přeskakovat předpokládám nejde. Tak, tadyhle hodíme. Modrý plamen. A je roztočíme modlitevní mlýnek. Tak a tohle. Tak, udělaný bonusové zkušenosti. Co máme dělat teď? Položte obětinu. Aha, jasně, to položím zase sem. Jo, já se mám vrátit za tím typem. Kde on je? Kde on komu? Aha. Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to see this. Yalun, the great demon, resides in all people. He brings false promise and burns hope. The goat dies to keep Yalun asleep, sated. Tak jo. Tady obětovali ovci nebo kozu nebo co to je. Můžeme se odsaď vydat zase pryč, takže to bylo asi všechno, co jsme tady měli dělat. Předpokládám, jestli si to dobře pamatuju. Jo, a teď odsaď musíme vypadnout. Dobře, takže já musím ubránit klášter před těma parchantama, kterými tadyhle se budou snažit položit nějaký bombičky. Takže tamhle to jsou vícenásobný zabití, dobrý, další. Neles mi tam, ty parchante. Dostřelím tam odsaď. Dobrý, dostřelím, to je v pořádku. Kam ty jdeš? Mi tam šel určitě klást nějakou bombičku. No, tamhle ten už... Tam stihnul zalíst, parchant. Ty mi uhni, Dobrý, tak nejdřív tohodle. Proto... Ty, to jsou kurvy dotěrný. Já tady musím prostě takhle postupně vystřílet čekry, protože... Hele. Jo, mám tuto tu pistolku. Ty vole. Já to mé potřebuji. Tak. Ten to řeší všechno rázně. Dělej. A než to přebije. Tak, to je vrtulník, cože? Poslali na mě vrtulník, nebo to... A, slyším to dobře. Trefím ho, trefím ho. Oh, yes! Trefa dobrá. Teď musím tohohle parchanta rychle tady zlikvidovat, protože mi tady klade jakousi bombu. Ne, žádný takový. Ježíš, ty ohně tady. Já ještě nemám... On už tam je zase zalezlej. To je furt do kolečka. Dělej. Doufám, že to tam nestihne dát. Dělej, chcípni. No tak. No tak kde je? Jo, on je až tamhle. Dobrý, tak už tam není. Ty mole. Já si to nepamatuju přesně, jak to tady bylo.
Dobrý. Nehoši, je to tady moc nabitý. To musel řešit nějak radikálně. Tak, to je takový běhání do kolečka. Další mi tam leze, to je v prdeli. Ty parchanté, ježiš, on to zase nemá přebitý. Tohle taky ne, no tak to uděláme úplně jednoduše. Nic není přebitý, nic. Dobrý. Tamhle ty zase odjeli ty kokoti, tamhle mi tam zase leze k tomu. No, já doufám, že granát tam je. No samozřejmě, no tam. To ani neskouší, to hezky. 14. zabití, hezký multikill. Co ty tady? Tak co, ještě nic? A? Vypadá to, že... Si tady pozbíráme municu. Tady už mi nic nezbylo. Nějaký ty lékárničky, ještě jedno si tady nevím. Zbíráme ještě munici, no a vrátíme se za tím mníchem. Byla to teda síla tady. To ubránit. Is it over? You see? This is what happens when people abandon religion, Aji. It could have been so much worse. Thank you. No, mohlo to být horší, ale jelikož jsem tady byl já, tak to být horší nemohlo. To je jedno, jasný. Tak, co tady to mám všechno plný? Co je jasný, karma, teď já to vím. Nemusíte mě poučovat. Thank you to you with their brother. That place is a symbol for our people. They need to see stability. Your father understood that. He could have used more men like you in the war. Tady máme karmickou událost zrovna. Nevím, koko tady stál. Je to možný? Takových věcí najednou. Prohledat, máme karmickou událost splněnou a máme zároveň zničený nákladák, no tak to je síla teda. Takže, a teď si dáme nějaký ten vedlejší úkol. A konkrétně máme 3 dovednostní body, takže ty, já bych je chtěl narovat někde semka. Od těch likvidací po případě sem, takže si je zatím nechám. A potřebuji si odemknout teda, co je tohle, žolné s náboji, to je Longinus, Shangri-La, tam se podíváme, no záchranu rukou, můžeme některý tyhle ty úkoly vedlejší. Potřebujeme ty Kiraty Films, to je, to tam musím navštívit takovou ženskou jednu, tadyhle potřebuji oko za oko, tak mohli bychom dát oko za oko a zneškodnění bomby. Tak jo, tady bych mohl prodat, co máme, jasně, jo, hezky, odemkla se mi sniperka, no tak já bych si, hezky, MS-16, no tak to pozor, to já jdu nakupovat ještě, protože peněz mám dost, zbraně, odemkla se mi, kde je? MS-16, ta je dobrá, jako, jo tadyhle, Predator, jo, musím ji koupit, samozřejmě. No jasně. Tak, a vezmeme si místo pistolky. Místo pistole máme granátomet, takže dáme na ní tlumič, určitě jo. Dáme na ní výkonnou optiku, dáme na ní prodloužený zásobník, to je super. A dáme na ní nějakou parvu lovecký. Budeme lovit parchanty, jak se to dáme lovecký. Dobrý, zbylo nám 180 litrů. Radši už nic nekupovat. OK. Tak,
him. Oko za oko. Jsem chtěl, že ano. What's happened? Jdem na to. Yes, kill him. Send him into the hell. He came with the royal army. Try to get up. Já si přesně nepamatuju, co tady mám v tomhle úkolu dělat. Jestli tam mám je zneškodit nějakým určitým způsobem nějakého velitele, nebo... já už si to právě nepamatuju, no uvidíme, oni nám to tam řeknou. Takže, já už jsem si tady vzal pistolku a je teda hrozná a tím musím ustřílet toho velitele tam od nich. Takže to bude docela síla. A mám tady krásnou sniperku, tím si je můžu takhle označit. Teď jsem si na ní koupil výkonnou optiku, dobrý. Tak tyhle ty dva můžu normálně rozjebat, protože... No krásně šel na headshot. Protože nemají žlutý označení, tudíž krása, bylo profesionální přímo. A to je na Far Cry taky hezký, že se tady dá jako snajpřit, když už si tu snajperku můžeme dovolit. A až si pak odemknu SA-50, tak nebudou mít vůbec žádnou šanci, to je zbraň. Já tam jen slyším, jak tam řve, ale... Hele, tamhle to je co zač. Ty jsi v pohodě, tebe můžu sejmout, ale tohle to vypadá, jo, tak to je ten valitel. Tamhle je nějaký kokot. Ah, zaběhu se to blbě trefuje s tímhle, s touhle zbraní. No jo, oni tam našli zase s dírou v hlavě. Někoho a sruč to. Dobrý, ten lehnul. Takže už to vypadá, že tam zbyl jenom ten velitel. A to musím ustřílet tou pistolkou, protože... Hele, musíme tam dojet. Čubiduk, jsem tady, kamarád. Jsem tady. Já zkusím, aby si mě nevšiml. On je úplně vypatlaný, jo, to je vidět. Já jsem mu vystřílel všechny jeho bodyguardy a on to vypadá, že si dojde na cigáru jen tak, nebo na čaj, na kafe. Nebo na pivo, nedej bože. Jo, jo, už na to zapomněl, už na to zapomněl. No hochu, tak jo, to ne. Já bych tě kuchnul, normálně bych tě vykuchal. Ale... Bohužel, já tě musím rozstřílet pistolkou. To je na headshot. Jo, šel na headshot, výborně. A co já mám dělat konkrétně? Prohledám ho. Jo, jasný. Musím ho vyfotit. Ukáž, to je ale morbidní. Dobrý, foceno. Takže úspěch. Měl bych mít odemčen skill. Jo, to je přesně ono. Likvidace skrytu. To už si ji beru. A tady máme zneškodnění bomby. Tak. A jakože se začíná stmívat, je to tady krásný, ta krajinka. Podívejte se, jak mi to teď jde s tou novou grafikou. Tak. A zneškodnění bomby jsem tady viděl. Ne, to není. To jsou zásoby zlaté stezky. Tě, máme tady někde zneškodnění bomby. To je záchrana rukojmí. Ale ty, tak ty si můžeme popřípadě dát taky, protože ty No tak nic, tak dobijem nějaký stanoviště, protože to zneškodnění bomby, ono to je vždycky na nějakém stanovišti, ono se nám to někde odemkne. Tak jo, tak já se tady hledám rychlý cestování. Takže já se zase vemu zpátky svůj granátomet. Rychle prodat, ano. I... Pistole. Granátomet jako pistole, samozřejmě, že si ho beru. Nechám si... kuše je furt zamčená, to mě štve. Jo, jasně. STGčko si nechám, nechám si sniperku tichou. Možná si ji nechám místo luku. A místo luku si vemu, já vím, co udělám. Ne. Zbraně.
MS-16 jsem tady někde viděl, že se mi odemkla. Tadyhle. Tady je teď už úplně skvělá. OK, kupuju. Beru ji místo luků. A dám na ní tlumič. Kolik mi zbylo? 65 litrů optika. 30. A prodloužený zásobník na 21, super. No a baru už mi nezbylo, ale vemí čert. Takže mám ji vytuněnou. Nemám tam prodloužený zásobník? Připojit samozřejmě. Na tuto zbraň se přidat... Nelze přidat další doplňky, nejprve nějak odstraňte je. No tak. No to je jedno, tak tam nemám prodloužený zásobník. No, vůbec o nic nejde. Ale nemění to na tom nic, že to je skvělá zbraň. Nevím, já jsem měl za to, že jsem tam vždycky měl tři doplňky. No a nic, půjdem dobít další stanoviště teda. Vememe si tohle, takže já to zase střihám a jdem na něj. Tak jo, jsem tady na kopci. Mimochodem koupil jsem si wingsuit, nevím, jestli jsem to už říkal v minulém díle. Auto bylo těsný. Ty stromy jsou hrozně zákeřný, jako někdy vás pustí ta koruna na vršek a někdy vás rozjebe úplně na hadry. Zase mám někde listí mezi zubama. Tak, už jsme u stanoviště, který za chvíli kosím úplně do mrtě, mohl by. A je mi úplně jedno dneska, že si přijedou posily nebo ne. Zkusím to samozřejmě s tou MS-16. Tamhle parchant je sniper. Takovouhle pindu bych chtěl. Já mám dvě tichý zbraně, jo. Hele, snajpře. A snajpra jedině je snajperkou. Tak. Takže tady zrovna teď nebude nikdo projíždět. Tamhle toho... Hele. Vole, kdybych vlez takhle víc za ně. Sejmuje oba na jednou. Tak to nebude. Ne. Jo, multikill. Hezky. Dala mi to 50 zkušenostních bodů. Wow, to je těžce cool. No, a měli bychom si představit tuhle tu krásku, protože ta je úplně boží. Tak. Trošku mi tady padají fps, nevím, čím to je, ale prostě... Ježíš, kde ty ses tady vzal, ty hajzle, co tady vůbec máš co dělat? To je moje stanoviště, jdi. Smečka čoklů, tyjo. Vsteklej. Zda ten tady chrápe, no tak... Mu to spaní trochu zjednodušíme. Co ty tady? Si tam povídáš tam pro sebe. Tady... Když mám ten molotov, jo, stejně na nic nepoužívám jinýho. To odpálíme, je tady ještě nějaký parchán, tadyhle se. Cože, to bylo poslední, no tak to je paráda. Neodhalen, hromada zkušeností, když to je nejlepší. Tak a odemkl se nám nějaký vedlejší úkol, se nám tu odemkl, konce dva. 1750 zkušeností, no to je super. Dobře, tadyhle mám ještě, jo, to je možná ještě za ten plagát, že jsem zlikvidoval. Dobrý, trhuličky si tady vyberem příště. Se nebudu zdržovat a co uděláme? My si dáme ještě tohle stanoviště a bude to pro dnešek, tam to uzavřeme pro dnešek. OK, stříhám. Tak, já než jsem se sem přesunul, tak se v Kiratu zatím krásně setmělo. A takhle si tady z takového strategického místečka označím pěkně. Tamhle je lovec, mám pocit. Toho bych měl sejmout dřív než... Co to tady je? Je tady nějaký zvíře, který mě tady bude prudit?
Ježíš, to je tygr, necháš mě bejt? No samozřejmě, že po mně jde. Lehneš? A nevím, proč se to mě museli jebat. Och, daj si v klidu lovit něco. Jo, ono už se mezi tím rozednívá. To byla krátká noc. Já tamhle je ten lovec. Dostanu ho. Dobrý, lovec je down. Ale zatím snad nic netušej, protože na tomhle stanovišti máj, mám pocit, ten, tady máj, jak se to jmenuje. Hele, to bych mohl nasrat toho slona. Jo, a on mi s nima trochu pomůže. Hele. Tak takhle se kosí stanoviště. Dobrý, rana do hlavy. On je tam rozjebe. A oni po ně, ten kokot po něm jde s tou mačetou. Teď dostal headshot. To je krásná kooperace slona a Grishota. Jo, oni tam jsou dva sloni dokonce, no, paráda. Tak to je síla. Nebo jsem to zdával, ale mi se zdálo, že tam byli dva. Takže jsem dobil právě stanoviště, aniž bych tam byl. To je super, ne? No, máme tady zase oko za oko a kratský týden módy, no, takže to, co chci, já bych chtěl zneškodnění bomby, že ano. Dobrý. Takže stanoviště máme osvobozeno a myslím, že pro dnešní díl to bylo až dost. Já si tady pak mimo kameru vyzbírám tyhle ty parchanty. Takže máme tohle osvobozený všechno. Postupně se posouváme tady na ten sever. Jo, ještě tady máme tohle to všechno vykosit. Tady to už je severní kirat, potom ten se odemkne až postupem, jak budeme plnit mise. Takže příště uděláme tady prolongina. Úkol a uvidíme, no, a zase něco asi vykosíme. Takže do té doby se mějte krásně, doufám, že dáte palec nahoru a zatím ahoj.